Dobrý den, přátelé. Je pondělí, osmý den, kterým začíná druhý týden roku 2024 a protože je 8. ledna, je v kalendáři uvedeno jméno Čestmír. Čestmír dle výkladu je jméno míru milovného člověka, který nedokáže ublížit ostatním lidem. Je křestním jménem, které se vyskytuje také ve variantě Čestimír a významově je podobné jménům ctirat a ctislav. Proslavený je také fiktivní hrdina stejnojmeného televizního seriálu Václava Vorlíčka Létající čestmír. Čestmír je mužským čestním jménem slovanského původu. Jeho význam je patrný již na první pohled a jméno se vykládá jako ten, kdo ctí mír. Vzniklo ze dvou slovanských slov prvním je čest a druhým mír. Mír, potažmo také svět. Dle statistik je prý u nás čest 3586 a jsou tedy na 97. místě pomyslného žebříčku popularity. Spolu s Čestmíry má dnes také svátek Čestmíra, Dominika a Šebíř. Tak tedy vše nejlepší. Po dnešních oslavencích přichází na řadu malé historické okénko. Začneme 8. lednem 1422. To spojená husická vojska, vedená tehdy již slepým Janem Žižkou, porazila u obce Habry ve východních Čechách uherské oddíly Zikmunda Lucemburského. 8. ledna 1642 se narodil toskánský astronom, filozof a fyzik Galileo Galilei. A 8. března 1683 byl v Plzni založen 35. pěší pluk. V roce 1919, 8. ledna, 18-letý mladík Alois Šťastný spáchal atentát na prvního československého premiéra Karla Kramáře. Kramář vyvázl bez zranění. 8. ledna 1920 byla založena církev Československá, která byla v roce 1971 přejmenována na církev Československou Husickou. 8. ledna 1935 se narodil Elvis Presley. Toho jistě není třeba představovat. A 8. ledna 1944 započal proces 18. členy italské velké fašistické rady, kteří přinutili v červenci 1943 Mussoliniho podat demisy. Proces se konal ve Veroně. V roce 1949 8. ledna vznikla Rada vzájemné hospodářské pomoci. O deset let později, 8. ledna, se Charles de Gaulle stal francouzským prezidentem. A 8. ledna 1973 odstartovala sovětská sonda Luna 21, která na měsíci vysadilo vozítko Lunochod. 8. ledna 1977 při třech bombových útocích v Moskvě zahynulo 7 lidí. A 8. ledna 1996 zemřel francouzský prezident François Mitterrand. A mám tu 8. ledna 2005. Americká jaderná ponorka USS San Francisco narazila na mořské dno poblíž pacifického ostrova Guam. Jeden člen posádky utrpěl smrtelné zranění, jaderný reaktor údajně nebyl poškozen. No a téhož dne silná bouře se přehnala přes severní Evropu, narušila námořní, leteckou i pozemní dopravu, přerušila dodávky elektřiny a vyvolala povodně. Zahynulo nejméně 14 osob, sedm ve Švédsku, čtyři v Dánsku a tři v Anglii. Touto bouří z roku 2005 skončilo malé historické okénko, takže na řadě jsou pranostiky a pro dnešek mám dvě. První praví o svatém Erhartu zima zebe do nártu. A ta druhá říká na svatého Severína věší se maso do komína. Ještě přidám teplotní rekordy pro dnešní den naměřené v pražském Klementimu těm dnešním se moc nepodobají. V roce 1789 se počasí vyznamenalo, bylo minus 25,4 stupně Celzia, ovšem v roce 2005 ten byl nepříjemně teplý, plus 13,8 stupně Celzia. To je z úvodu vše a my se spolu s monitorem můžeme vydat do mediálního prostoru. První věc, na kterou se podíváme, je o tom, jak Ukrajina zničila své závazky vůči Rusku. Jsou tu první zprávy, které zpracovali komentář z francouzského portálu AgoraVox. Přesně před 25 lety Rusko ratifikovalo smlouvu, která měla zabránit jakékoliv možnosti konfliktu s Ukrajinou. A přestože ukrajinské vedení samo uznalo, že dohoda byla pro Kiev především výhodná, byl to právě Kiev, kdo začal porušovat její podmínky. To vše vedlo k ruskému jaru a nakonec ke speciální operaci. Dne 25. prosince 1998 ratifikovala Ruská dolní komora smlouvu o přátelství, spolupráci a partnerství mezi Ruskou federací a Ukrajinou, kterou podepsali Boris Jelcin a Leonid Kučma. Téměř o 20 let později, 6. prosince 2018, ukrajinský parlament smlouvu vypověděl údajně kvůli jejímu porušování ze strany Ruska. Smlouva obsahovala 41 článků, aniž by zacházel do právních podrobností, Kiev vždy vykládal dohody ve svůj prospěch a neláhal pohrdat duchem a literou smlouvy. Články 2 a 3 zaručují nedotknutelnost hranic a nepoužívání síly k řešení problémů. Rusko se tak zřeklo všech svých nároků vůči Krymu a Sevastopolu, ačkoliv existoval dostatek právních a politických argumentů, které spochybnili jejich příslušnost k Ukrajině. Jaká byla reakce Ukrajiny? 29. září 2003 byli na suverénním území Ruska přes nedotknutelnost hranic, Zahájeny práce na obnově písečné kosy vedoucí k ostůvku Tuzla v Kerčském průlivu. Kosa je erodována a poté znovu postavena. Nábřeží na ruské straně rozhněvalo Kijev a ukrajinské pohraniční stráže dostali rozkaz použít zbraně, které neměly používat. A porušení smlouvy? No, absolutně. Článek 6. Strany se zavazují, že neuzavřou smlouvy se třetími zeměmi namířené proti druhé straně. Kromě toho žádná ze stran nedovolí, aby bylo její území využíváno na úkor bezpečnosti druhé strany. Po mnichovském projevu Vladimíra Putina 10. února 2007 bylo jasné, že Rusko má obavy z expanze NATO na východ. V duchu smlouvy měla Ukrajina zahájit konzultace s Ruskem o tom, jak se vyhnout porušení smlouvy z hlediska spolupráce s NATO. Text smlouvy to výslovně nevyžadoval, stačilo neusilovat o členství v NATO a neinstalovat vojenské základny NATO. V roce 2010 přijala Ukrajina z iniciativy prezidenta Viktora Janukoviče zákon o základních principech národní a zahraniční politiky, který se nezmiňoval o členství v NATO. Ale pak to byl Euromaidan z roku 2013, který zrušil závazky bývalých úřadů, v prosinci byl tento zákon zrušen a pak byly provedeny změny ústavy ohledně členství v NATO. Článek 11. Strany předcházejí a zabraňují jakémukoliv jednání představujícímu podněcování k násilí nebo násilí vůči jednotlivcům nebo skupinám občanů na základě národnostní, rasové, etnické nebo náboženské nesnášenlivosti. Strana Svoboda byla v roce 2012 zvolena do ukrajinského parlamentu a v roce 2014 vstoupili její zástupci do vlády porušení smlouvy a persekuce ruské pravoslavné církve, prohlášení, že ruské obyvatelstvo na Ukrajině ve skutečnosti neexistuje a že rusové nejsou na Ukrajině původní. Mnoho z toho se stalo poté, co Kiev vypověděl smlouvu, ale bylo to vyvrcholení mnoha dalších příkladů za posledních 30 let. Článek 12. Podporovat vytváření rovných příležitostí a podmínek pro studium ruského jazyka na Ukrajině a ukrajinského jazyka v Ruské federaci. Nový zákon o jazycích zaručující používání ruštiny na Ukrajině byl přijat až v roce 2012, a to nikoli na základě smlouvy s Ruskem, ale na základě závazků vůči Radě Evropy. V únoru 2014 bylo jedním z prvních rozhodnutí ukrajinského parlamentu tento vysoce kontroverzní zákon zrušit. Toto rozhodnutí bylo spouštěčem pro začátek ruského jara, návrat Krymu Rusku a vytvoření Lidových republik Doněck a Luhansk. A tyto události nakonec vedly k zahájení speciální operace. I běžná analýza tedy ukazuje, že Ukrajina porušila nejméně pět článků smlouvy, nemluvě o plynárenském sektoru, kde se Ukrajina, využívající svého postavení výhradního dopravce, neustále snažila vydírat Rusko. Plnění smluvních podmínek bylo výhodné především pro Ukrajinu. Ta však dělala vše proto, aby si uškodila, počínaje jistými iluzorními narrativy. A v tomto prostoru ještě zůstaneme. Je tu vzhled RU. Kijevský režim udělal z ukrajinského obyvatelstva skřety. Mobilizace se na Ukrajině stala hlavním slovem roku 2023, tvrdí sestavovatelé místního slovníku. Hlavním politickým a společenským jevem, který se na Ukrajině v loňském roce odehrál, však bylo vyhýbání se mobilizaci, nikoli mobilizace jako taková. Vlastenecký impuls se na Ukrajině změnil na svůj naprostý opak. Jak a proč k tomu došlo? 24. února 2022 jsme se všichni probudili jako orkové. Tak začala ukrajinská propaganda nazývat Rusy a Rusky. Tak došlo k dehumanizaci. Proměna nepřítele v podčlověka, zvíře, nelidu. Pokud člověk nestojí proti mnoho tisícové armádě orků, těžko mu dokázat, kvůli čemu musí jít na smrt. To se ovšem nestalo náhodou. Ostatně na Ukrajině se ve zmatku pevních dnů speciální vojenské operace. Tehdy ještě nikdo nevěděl, zda se připojí celý západ nebo jen některé země, kdy a jak pomohou. Pokusili obrátit k jedinému známému a dostupnému prostředku mobilizace obyvatelstva vyhlásit vlastní vlasteneckou válku. Samozřejmě proti Rusku. Navzdory derusifikaci a dekomunikaci, ano. Aby přímo na ulici pracovaly komise vojenských komisí, aby se po zápisu dom domobrany rozdávaly pušky, aby se houfy 16-letých chlapců stýčku u mi 18 dávám ti svůj zub, zkrátka skoro jako v roce 1941 v Sovětském svazu. Vezmeme-li propagandistický aspekt, dobře jej známe z výzvy Zabijte Němce, za jejímž autory se mohou stejně dobře prohlásit Simonov a Ehrenburg. A také přezdívky skopčák a fašista pro každého německy mluvícího homo sapiens. Mnozí lidé Němce po celá desetiletí nenazývali jinak. Došli nám dobrovolníci. Ale jde o tohle, sovětské zaby Němce bylo druhým rokem války, zhruba ve stejné době mimochodem vyšel rozkaz číslo 227 a trestné prapory. Teprve tehdy se lidé skutečně nadchli, ačkoliv se velká vlastenecká válka vedla od prvního dne. Nehledě na to, že rozsah a cíle speciální vojenské operace jsou nesrovnatelné, Rusko nepotřebuje totální vyhlazení Ukrajinců, o to nebojuje. A co se stalo na Ukrajině ve druhém roce speciální vojenské operace? Stručně řečeno, něco zcela opačného dobrovolníci, kteří se chtěli dobrovolně přihlásit do AFU, aby mohli klást odpor, došli. To je hodnocení generálmajora AFU Dmitra Marčenka. Ještě v říjnu ukrajinský válečný zpravodaj Taras Derka tvrdil totéž, dobrovolníci došli, už nejsou a nebudou. Dostali velitelé jednotek, koho jim Bůh poslal. Ti, kteří se mohli vyplatit, byli vyplaceni, ti, kteří nemohli, rekrutovali je z vesnic. A ještě dřív, při nejmenším od července a srpna, se změna nálady v ukrajinské propagandistické mašinérii dala zachytit tezí: Není třeba se skrývat, stejně budou sloužit všichni. Tvrdší mobilizace. Ukrajinský premiér Denis Šmigal před ní varoval již v září. Možná to tak bylo i v Sovětském svazu. Nejprve vlastenecký impuls a pak dobrovolníci vyschli. Ne, nebyl. Ti, kdo četli vzpomínky těch, kdo ve válce bojovali, to dobře vědí. Mladí důstojníci píší žádosti o vyslání na frontu. V odpovědi dostanou pokutu, zadržení 50% platu na měsíc a stereotypní odpověď. Připravte si nové rekruty, na frontu ještě stihnete odejít. O měsíc později se příběh opakuje. A ke konci války se snažili mladé lidi nebrat, starali se o ně. Elita vede falešnou válku. Proč tak rozdílné výsledky? Odpověď je možná třeba hledat v životní dráze dětí tehdejší elity. Vorošilov, tři adoptované děti, všechny v rudé armádě, jedno zemřelo. Mikojan, tři děti, všechny v armádě, vojenčtí piloti. Stalin, oba příbuzní a adoptivní syn, bojovali ve válce a příklady lze výjmenovat dále: Ždanov, Kalinin, Chruščov. A co teď? Dva Porošenkovi synové se hodí do armády, do Austrálie a Velké Británie. Juščenkov nejmladší syn je v USA, nejstarší je na Ukrajině, ale rozhodně ne v ukrajinských ozbrojených silách. U synů tajemníka Rady národní bezpečnosti a obrany Oleksie Danilova to není jasné. Média tvrdí, že jsou zahraničí. On sám trvá na tom, že oba synové jsou v AFU. Ale ani on sám nepopírá, že jeden z nich je v jednoce teritoriální obrany poblíž Kieva. To znamená, že nekrmí myši v zatopeném zákopu a pokud slouží, nepřepíná se. Syn starosty Vitalie Klička, děti poslanců, hejtmanů, předních diplomatů, oba synové ukrajinského velvyslance ve Velké Británii, Prištajka, děti propagandisty Dmitra Gordona, to by se dalo vyjmenovávat dlouho. Všichni v uvozovkách slouží ve velké vojenské jednotce Monackém praporu. Tak nazývali Ukrajinci evropské vysedávání VIP uprchlíků v zemích EU ještě na počátku speciální vojenské operace. A ti, kteří do Monaka v uvozovkách Monaka neutekli, se v Kijevě cítí docela dobře. Dělá se to tak. Potřebný člověk je přidělen k nějaké týlové jednotce jako Danilovův syn. Pak mu velení napíše cestovní potvrzení obvykle do Kijeva a je hotovo cizinci kijevskému režimu. Chtěl bych říci, že Ukrajinci, když to všechno vidí, začínají prozřívat, ale je příliš brzy na to, aby se to dalo říci. Ano, počet těch, kteří bezvýhradně věří ve vítězství nad Ruskem, se snížil 78% v květnu 22, 63% v prosinci 23, Kromě toho jsou Ukrajinci zjevně rozčarováni při nejmenším jedním typem své propagandy telemostem. Zatímco v květnu 2022 mu důvěřovalo 69% diváků, v prosinci tento podíl klesl na 43. Podíl těch, kteří mu nedůvěří, se strojnásobil z 12% na 38. Ano, Ukrajinci nesměle začínají požadovat mírové rozhovory, zatím formou mítinků v zemích EU. Na Ukrajině však podle několika zpráv začaly některé vesnice násilně odrážet příslušníky TCC, včetně těch, kteří vydávají předvolání u silničních zátarasů. Ukrajinci si celkově uvědomili, nebo jsou blízko uvědomění, že byli opět podvedeni a když zalužného asistentka někoho volá na smrt ani ona, ani zalužný nespěchají riskovat svůj život nebo svých příbuzných. Účinek hlasitých slov je opačný. Proto byla mimochodem tato asistentka nakonec vyhozena. V každém případě jsou to obyčejní Ukrajinci, kteří se pro elity a vedení vlastní země změnili v orky, tedy cizince, nelidi. Proto nechtějí bojovat s těmi, kteří jsou jim skutečně blízcí, s ruským lidem. A na předcházející dva komentáře navážeme ještě jedním krátkým ze slovenského blogu Tri Kopce. Poslanci německého Bundestagu Marie Agnes Štrak Zimmermanová z FDP, Zarach Naniová od Zelených a Roderich Kizeveter z CDU vyzvali německou vládu, aby okamžitě poskytla nejmodernější řízené střely Taurus KEPD 350 pro boj proti Rusku. Mají dlouhý dolet přes 500 km a jsou schopny překonat i tu nejhustší protizdušnou obranu. Mohou být odpalovány z letounů F-15, Tornado, Eurofighter a Saab. Podle poslanců CDU a Zelených by měly být použity nejen v boji za osvobození Ukrajiny a například ke zničení Krymského mostu, ale také k přímému útoku na Moskvu a další městská centra a průmyslová zařízení v Rusku. Údaje výrobce Taurus jsou působivé. Pokud však jsou střely Taurus stejně kvalitní jako tanky Leopard, nemají se rusové z vojenského hlediska čeho obávat. Věc však nemá jen vojensko-technický, ale i globální, politický a morální rozměr. Prohlášení německých europoslanců proto vzbudilo rozhorčení nejen v Rusku, ale i v USA. Známý americký dezident, bývalý analytik CIA Larry Johnson, vyjádřil na kanálu Dialog Works na YouTube přesvědčení, že tito němečtí poslanci jsou duševně nemocní doporučil, aby byli vyšetřeni kvalifikovanými odborníky. Někteří Němci jakoby zapomněli na téměř rok starý tvrdý ruský výprask a žádají nový. Pro nás Slováky, a já si dovolím dodat i pro nás Čechy, je důležité, abychom se na nové germánské kampani Drang nach Osten nijak nepodíleli. Měli bychom se distancovat od všech válečných akcí, ať už je provádějí Němci přímo nebo prostřednictvím NATO či, nedej bože, EU. A teď si dáme něco o ekologii. Je tu necenzurovaná pravda. Zpráva ukazuje, že větrníky způsobují doslovnou ptačí genocidu. Dlouhodobě zde upozorňuji na to, že větrná energie nemá s energií zelenou či ekologickou vůbec nic společného. Asi jen stěží bychom našli méně ekologický zdroj energie než jsou tyto ptačí mlínky. A nejsou to zdaleka jen ptáci, jejichž populace je ve velkém likvidována. V lokalitách, kde jsou postavena tato monstra, také vymírají netopíři či užiteční hmyz. Kvůli větrným monstrům jsou také ve velkém likvidovány stromové porosty, pouze v celkem malém Skotsku jich vykáceli již více než 16 milionů. Větrníky však mají také velmi negativní vliv na lidské zdraví, ať už svým infrazvukem nebo škodlivinami, které turbíny vypouští. O neekologické výrobě či likvidaci snad již hovořit netřeba. Pro ty, kdo stále tento nejen neekologický, ale také nespolehlivý a neefektivní zdroj energie prosazují, pak můžeme aktuálně nabídnout i čísla, aby bylo jasné, jak rozsáhlé jsou škody na přírodě v místech, kde se větrné elektrárny provozují. Jak je možné, že u nás, kde se připravuje rozsáhlá instalace ptačích mlínků, mlčí jak různí na rádoby ochránci přírody, tak ornitologové? Zpráva ukazuje, jak turbíny účinně způsobují genocidu mezi těmito zvířaty, ekosystém tím trpí. Každý rok zemře na světě nespočet ptáků a netopírů, protože zabíjejí listy rotorů větrných elektráren. Všechny tyto elektrárny na výrobu elektřiny způsobují každodenní masakr. Mrtvoly zvířat jsou roztroušeny po celé ploše, což dlouhodobě ovlivňuje i kvalitu půdy. Kritika tohoto byla dosud klimatickými idioty převážně ignorována. Cílem nových studií je snížit počet ptáků a netopírů zabitých větrnými turbínami, zejména proto, že jednotlivým druhům podle zprávy i včetně některých druhů netopírů hrozí vyhynutí kvůli větrným turbínám. A čím více se takových větrných elektráren staví, tím větší je počet zabitých zvířat. Zpráva také uvádí, že jen v Austrálii ročně kvůli větrným turbínám přijde o život více než 10 tisíc ptáků a desítky tisíc netopírů. Ve Spojených státech jde o několik set tisíc ptáků a téměř milion netopírů. Je to doslovná genocida těchto živočišných druhů. Jiné portály, například Windmill Skill, však očekávají výrazně vyšší čísla. Podle tamních údajů je úmrtnost ptáků a netopírů jen ve Španělsku. Kolem 111 až 333 ptáků a 222 až 666 netopírů na větrnou turbínu za rok. V Německu to bylo, a to bylo v roce 1993, kdy byla provedena studie, 309 ptáků za rok na větrnou turbínu, a ve Švédsku to bylo dokonce 895. Vzhledem k tomu, že v roce 2017 bylo takových větrných turbín po celém světě v provozu více než 341 tisíc, a toto číslo si nyní zhruba zdvojnásobilo, mluvíme o zhruba 600 tisících až 700 tisících takových systémů. Pokud každý větrník zabije, konzervativní odhad, v průměru pouhých 250 ptáků a 500 netopírů ročně, mluvíme o přibližně 150 milionech ptáků a 300 milionech zabitých netopírů. A lepší to nebude. Po celém světě se instaluje stále více takových větrných turbín. Více takových zařízení znamená více mrtvých ptáků a netopírů. Ve stále více regionech světa. To má ale také negativní dopady na regionální ekosystémy. Ptáci i netopíři hrají v přírodě důležitou roli. Od kontroly populací škodlivého hmyzu či hlodavců až po distribuci semen rostlin, bez ptáků a netopírů se tyto systémy postupně zhroutí. A není nakonec i to cílem globálních zločinců, kteří mlínky na ptáky prosazují? Na závěr už jen dodám. Článek je doprovázen videem a také z něj vychází. Na řadu přichází komentář Jindřicha Kulhavého. Vysněný ráj. Schodek rozpočtu má k čísly tedy ministr financí pěti koaliční vlády proslulý opavský defraudant a zároveň elektrikář Stanura. To vše v jednom údajně trefil. Sice nikdo neví, jak to mohl tak rychle spočítat, Výsledky státního hospodaření jsou většinou znát až mnohem později, navíc už se ozývají ti, kterým bylo něco nad limit, něco z výplat či dotací kráceno nebo přehozeno na další rok, ale komu by se chtělo přiznávat, že to zase nevyšlo. Čert ví o kolik desítek miliard. To i přes inflaci, machinace kolem dividend Čezu a další veletoče. Celá ekonomická situace českého obyvatelstva určitě nebude tak dobrá, jak nám vláda tvrdí. A to přichází na vyšování daní, poplatků a energií, tedy životních nákladů. Z výše uvedeného vyplývá, že život České republice nebude žádný met. Plno lidí už přemýšlelo o tom, nestálo by za to přemístit se jinam. Někteří to už dokonce udělali, především ti, které živí práce přes internet – Itálie, Španělsko či Řecko jsou pro většinu Čechů spíše dovolinkovými destinacemi, ale jak se zdá, dá se tam i trvale žít. Taková Kalábrie na jihu Itálie nabízí levnější žití než u nás, navíc v mnohem příjemnějším prostředí. Odvážnější spoluobčané se vydávají ještě dále, například na honduraský ostrov Roatán, kde vznikla česká vesnička s osadníky, nabízejícím mimo jiné turistům ubytování v Karibiku? Tato oblast však láká i jinde, například na Kubě či Dominikánské republice, v níž se ve velkém staví apartmány nabízené k stálému užívání. Možností odchodu z Českého Marastu je tak poměrně dost. Otázkou zůstává, co byste si představovali jako ideální místo pro trávení svého života? Zůstat v Evropské unii se nám jeví být kontraproduktivní. Green Deal likviduje všechny členské země, byť tu naší asi díky kšeftům s elektřinou nejvíce. Nápady europoslanců a nikým z nás nevolené Evropské komise, hraničící s idiotismem, zasahující negativně do našich životů. Zůsta tedy v Evropě plné přechytralých liberálů, snažících se z obyvatel kontinentu daněmi a vysokými cenami čehokoliv, včetně nájmu či energií, také emisními povolenkami se dřít kůži. Existuje tu extrémní množství omezení, na druhou stranu se už změnily bezpečnostní podmínky, tedy jedna v uvozovkách výhod Evropy. Jak by tedy mohl vypadat vysněný ráj? Každý z nás má jiné představy. My v redakci jsme se shodli na následujícím. Vybíráme tedy pár priorit. Na místě, na kterém bychom chtěli žít, by mělo být teplo. Nemusí to být tropy, ale 30 stupňů je snesitelných. Blízkost hor na pár dnů lyžování v studenějším období by nevadilo, to by ale možná bylo až moc ideální, takže to nechme v oblasti ideálního stavu, kterého nelze jen tak dosáhnout. Jenže právě hory nabízí ideální terény a trasy pro milovníky motorismu, takže blízké kopce jsou žádoucí i bez sněhu. Když už jsme u silnice v ráji, tak prosíme pěkně bez nesmyslných omezování rychlostí, radarů a nenasytných dopravních policistů. A pokud možno s palivem za rozumnou cenu. Ekonomika v místě vysněného pobytu nemusí být nějak extrémně dokonalá. Především daně musí-li nějaké být, by tedy byly jednoduché, nevysoké a využívané nikoliv obohacování se místních politiků. Ostatně právě politika pohybující se na úrovni nízkých daní by rozhodně nebyla na škodu. Ideální by byla maximálně rada starších pokud jde o klima a přírodu, vyhovovalo by obojí přesně takové, jako je v té Kalábrii, jen to moře, případně jezero, by mohly být celoročně vhodné ke koupání. A bez nebezpečné a otravné havěti, což platí i pro souš. Nesmíme zapomenout média, jejíž absence by nevadila. Když na to přijde, dokonalý stav by byl, pokud by se k ním přidal internet. V podstatě by to znamenalo návrat k normálnímu životu. A kdyby na daném místě nefungovaly ani vydřidušské banky se svými kartami, ke spokojenosti by chybělo málo. Samozřejmě jsme si zvykli na určitý luxus, bez kterého se však dá žít. Obchody na každém rohu, lékárny využívané při každé rýmě, donášky do bytu a tak dále. Jenže není pro nás podstatnější pohoda klid, příjemní sousedé, nebydlící hned za plotem, zdravé potraviny, sluníčko bez imbecilních teorií o klimatické katastrofě a politických taškařic. Bohužel, takových míst už je minimum. Existují-li vůbec? Navíc vztah k rodné hroudě patří mezi základní atributy porovnávané před rozhodnutím jít někam jinam. A tak většina z nás trpí tady. Máme tu domovy, přátele, českou korunu a plno dalšího, co nás tu drží. Mimochodem také naději, že se tu vše v dobré obrátí. Nechceme-li teda hledat pomyslný ráj mimo Českou republiku, je na čase zvrátit vývoj tady a všechny ty fialy, babiše, stanjury, piráty a ekipu neschopných a namyšlených političek poslat do propadliště dějin a zkusit zapracovat na tom, abychom to měli co nejlepší tady. Počasí to asi neoteplíme, i když se o to mnozí každý svým způsobem za každou cenu snaží. I v mnohem dalším bude těžké dosáhnout změn, ale když se o to nepokusíme, udělají nám liberálové z adepta na ráj pořádné peklo. Zatím se jim to daří. Třeba i předkládáním falešných výsledků hospodaření. A teď je tu komentář doktora Ivana Davida. Zdražili nám plyn a uhlí. Major Prášek přišel na ošetřovnu kolem desáté rozradostněn bá rozjařen. Pracovat zásadně odmítal, což byla jeho forma stávky za to, že mu nebyl umožněn odchod do důchodu v 55 letech, když měl podle zákona odslouženo. Jako zdravotník prvního praporu byl i jako major mým podřízeným, při mé hodnosti svobodník absolvent. Býval před deseti lety předsedou organizace KSČ celého vojenského útvaru, to bylo v roce 1968. V polovině srpna toho roku byl vojenský útvar 1041 Louny dle plánu vyveden do výcvikového prostoru a vojákům byly vydány zbraně. 21. vstoupila britská vojska pěti spojeneckých armád a vojáci zbraně odmítli vrátit do zabezpečených prostor maler. Nyní v zimě 1978 major Prášek stávkoval. Přicházel dlouho po snídani oblečen přísně podle vojenských řádů a brzo po obědě se opět ztrácel. Jinak byl velmi hovorný, stále dobře naladěný přinášel lékařům, absolventům, lapiduchům a písaři ošetřovny vtipy a své dojmy, které ho cestou napadly. Počkal, až se na ošetřovně nahromadí více zde pracujících základáků, ani přítomnost pacientů mu nevadila, aby jeho sdělení mělo dostatek posluchačů. Jak jsem šel dneska kolem hřbitova začal? Víte, co je na hřbitovní zdi napsáno? Počkal, až mu všichni přítomní budou věnovat pozornost. Zdražili nám plyn a uhlí, buďte rádi, že jste stuhlí. Buďte rádi, že jste stuhlí. Opakoval a smál se, bylo vidět, že jim to přeje. Těm komunistům, kteří vládnou a mohou za všechno. Těm komunistům, kteří zdražili plyn a uhlí a nechtějí ho pustit do důchodu, když má odslouženo. Vždycky někdo nese odpovědnost za nepopulární rozhodnutí nejen za úspěchy a slibované lepší zítřky, nebo aspoň mírné oživení růstových tendencí v příštím čtvrtletí. Nestačí jen slavnostně poklepávat na základní kameny a přestřihovat pásky. Nejsou rádi, že se opatření nelíbí, musí s tím počítat a veřejnou kritiku vnímají jako prv nepřátelství, zasluhující si rázné potlačení, pokud na to mají páky. Major Prášek cítil s lidem a k vládnoucí straně ho už nic nevázalo. Nebylo čím ho korumpovat, ale bylo čím ho naštvat. To vedoucí představitelé a odpovědní činitelé to cítili jinak. Ale nelze se pořád vymlouvat na buržoazní přežitky nebo pozůstatky kapitalismu, hledat nepřátelské živly, které se vloudily do strany, nebo obvinovat vlády v minulém volebním období. Ani nižší funkcionáři ODS, natož voliči, stejně jako velmi mnozí voliči dalších vládnoucích pidi stran, necítí velkou spoluodpovědnost za neumětelství současné vlády, chtějí být s lidem. Ke změně dnes zdánlivě není potřeba revoluce nebo převrat, stačí přetrpět jejich vládnutí do voleb, jenže tehdy, jako dnes existuje v uvozovkách, systém. Zdražili nám plyn a uhlí, elektřinu, potraviny, nájmy, zvýšili daně a taky skurvili kde co dalšího ještě víc než vlády předchozí. Ale je potřeba se ptát proč a pravdivě si na to odpovídat a vyvozovat závěry. A žije tady příliš mnoho parazitů a lehkoživků. A na světlé zítřky věří jen autentičtí ideologové mimo realitu. Zase je tady totiž systém. A už zase nevyhovuje tedy běžným občanům. A platí stále více staré heslo: Po staru se žít nedá, protože společnost se dynamicky rozvíjí a taky svíjí v křečích. Takže jen čekat do příštích voleb zřejmě už stačit nebude. Je potřeba tvořit vyhovující systém mimo meze současných zákonů. Ale to by bylo. Nebo by to musela být revoluce. Vzhledem k rychlosti vývoje, asi permanentní. Je to riziko, ale když do něho nepůjdeme, skončí to špatně. Určitě. Europoslance za SPD vystřídá poslanec našeho parlamentu také za SPD. Poslanec za SPD Jaroslav Foldina na svém Facebooku napsal. Emil Hácha nastoupil do funkce v okamžiku, kdy naše zem byla našimi dosavadními spojenci, mimochodem jde o stejné spojence, které máme dnes, předhozena Hitlerovu Německu k volnému nakládání, a z Československa se stal protektorát. Emil Hácha se po celou dobu své funkce snažil ze všech svých sil, aby dopady této skutečnosti byly na národ co nejmenší, aby lidé zůstali jednotní, aby nezapomněli, kdo jsou. Emil Hácha se snažil, aby země, již reprezentoval, byla válkou probíhající v podstatě po celé planetě zasažena co možná nejméně. Emil Hácha který byl po celou dobu výkonu své funkce pod nepředstavitelným tlakem okupantů, a to včetně jejich ozbrojených složek, se ze všech svých sil snažil ochránit svůj národ a svoji zemi před katastrofou a na konci jeho prezidentování se obyvatelé Čech, Moravy a Slezska vydali po cestě ke svobodě. Sám Emil Hácha, jak už to v dějinách často bývá, posloužil v té době poválečným v uvozovkách válečníkům jako obětní beránek. A potom poslanec Foldina přidává porovnání. Petr Fiala nastoupil do funkce v okamžiku, kdy Česká republika byla v celku svobodnou, suverénní a prosperující zemí – Petr se po celou dobu své funkce snaží, aby dopady jedné z mnoha válek na území bývalého Sovětského svazu, tedy války, která se nás, stejně jako všechny předchozí, vůbec nemusela týkat, byly nejen co nejdrtivější, ale abychom se sami stali jejím aktivním aktérem. Petr se po celou dobu své funkce snaží lidi štvát proti sobě Podniká veškeré kroky k likvidaci české národní identity, politické suverenity i ekonomické prosperity. Peter Fiala převzal svobodnou, suverénní a prosperující zemi a aktivně pracuje na tom, aby z této země byl na konci jeho premiérování nesvobodný a schudlý protektorát. Vážený pane premiére, pokud jste byl, či stále jste, podobně jako byl prezident Hácha cizími mocnostmi, korporacemi, či kýmkoliv jiným, pod pohrůžkou nucen činit politická rozhodnutí, která neodvratně vedou k naší národní zkáze, řekněte to. Řekněte nám veřejně, kdo, jak a k čemu vás nutí a já vám garantuji, že se za vás nepostavím jenom já, že se za vás nepostaví jenom celá naše politická scéna, já vám garantuji, že se za vás v takovém případě postaví celý náš národ. Češi, moravané a slezané už mnohokrát prokázali, že si své svobody, státnosti a prosperity vysoce cení a že jsou si také dobře vědomi zodpovědnosti, kterou mají ke generacím svých předků i generacím svých potomků. Vážený pane premiére, pokud ovšem své politické kroky činíte pouze z důvodů tak nízkých a hanebných, jako jsou například jen váš osobní ekonomický prospěch nebo naplnění neovladatelné touhy pomoci či vysoké státní funkci, žádám vás, abyste okamžitě odstoupil. Dřív, než bude pozdě. Tím končí Facebookový komentář poslance za SPD Jaroslava Foldiny. Úplně na závěr jsem si nechal příspěvek, jehož autorem je Josef Vohnout. Je to sice o trochu delší, ale o to je to výživnější. Zítra se bude tančit všude a neb všichni zemřete. Naše zelené vlajky udržitelnosti na celém světě na solárních stožárech její z hůru vyletí, pak hledíme do budoucnosti s optimismem a zpřádáme velké plány na zářné zítřky. A hle na plánované výdobytky. Udržitelných 300 gramů masa na osobu jedenkrát týdně, k tomu půl litru mléka, zbytek doplníme hmyzem, řasami a uměle vyrobenými potravinami. Pokud sníme víc, tak všichni zemřeme v plamenech apokalypsy. Budoucnost je tak krásná a bez masa. Tak lákavé perspektivy malují tvůrci nové a šťastnější budoucnosti. Proč to všechno vlastně musíme dělat? Protože jinak všichni zemřeme. Nenosíte roušku, zemřete. Nejste očkovaný, zemřete. Jíte maso, zemřete. Topíte dřevem, zemřete. Jezdíte autem, zemřete. Chcípněte hladem, protože by se mohlo oteplit. Nedělejte stejnou chybu jako lovci mamutů, žrali moc masa, vyprodukovali tím obrovskou uhlíkovou stopu a ledovec ustoupil. Kdyby okusovali kůru ze stromů, tak tu ledovec mohl být. Tohle všeobecné vymírání už začíná být trochu nuda. Co třeba zkusit propagandu, že odříkání masa způsobuje prodlužování penisu a zlepšení prožití orgazmu. I když to už tu taky bylo. Nějak těm propagandistům dochází šťáva. Žádné světlé zítřky je neustále odsouvání nezbytného konce vyhinutím. Už jsme vymřeli tolikrát, že už to nedojímá. Ale za to máme skvělý cíl a to svět bez masa již v roce 2050. Nabízí se taková kacířská otázka, zda vůbec takový hladový život v bídě a zmaru stojí zažití. Myslím, že dám přednost vyhinutí. Podobná opatření tu byla naposledy za války, kdy byl zaveden přídělový systém. Strana a vláda moudře rozhodla, co je pro nás dobré, a proto úspěšně v přídělovém systému po válce pokračovala nejdřív v socialismu opateném, pak v tom plnotučném. Není nad to, když někdo moudře určí, kolik se toho smí sníst a co. Takový režim je běžný ve věznicích a u malých dětí. Naprostá hospodářská neživotnost zeleného modelu, projevující se selháním sebe mechanismů a hladověním, se zakryje vznešenými hesly. Stejně jako za komunistů musí být hůř, aby mohlo být líp. Pamatuji si, že fronta na maso byla symbolem naprosté hospodářské neschopnosti komunistického režimu a takto ironicky byla nazývána Stalinova socha v Praze. Máte hlad? Nevadí. Za to máme v kosmu raketu. Za komunistů byl alespoň remek ve vesmíru, ale teď? Komunisté před lidmi rozvíjeli představu zlatého úsvitu, kdy nebude pánů, bohatých a chudých, a proto se všichni musíme uskromnit, protože zítra to bude skvělé. Ale co nabízejí ti to blouznivící šílenci? Výjevy z apokalypsy. Ne, že by to byla taková novinka hlasatelů konce světa, tu bylo mnoho od nepaměti. Chiliastické šílení a obava lidstva, že všichni zahyneme v konci věků nebo světa, to byla přítomná pořád. Novinka je v tom, že si říkají vědci, a stát se podle nich řídí. Když tak nad tím uvažuji, tak si má zvehla dezinformátorská mysl představuje, kdyby se to tež dělo v Rusku, co by asi psali naše noviny. Napadej mě titulky jako Putinova diktatura zápasí s hladem, nebo zoufalí Rusové jedí hmyz, a v článcích by bylo něco ve smyslu, jak se Putinova hrůzovláda hroutí, protože není schopna zajistit výživu obyvatelstvu. Dokonce považte, mají tam 300 gramů masa na týden. Ale u nás to je pokrok a zodpovědné budování lepších zítřků. Protože co? Protože jinak vyhynete. A vyhinout je co? Vyhynout je špatné. Proto tu máme nové progresivní metody hospodaření. Aby bylo všechno krásné a dokonalé, je potřeba zajistit nové progresivní metody. Začneme třeba od zemědělství, kde mnohem lepší než dojít krávy je dojít velbloudice. Máme tu lidsky silný příběh o mladém progresivním farmáři se sluneční elektránou na střeše, který chová velbloudy, protože jejich mléko je bílé zlato. Nujítečně! Od neolitické revoluce si tady v Evropě nikdo nevšiml, že chov je o ničem a nevyplatí se. Pořád jsme jen zbytečně utráceli peníze a až nyní jsme učinili objev. Díky pokrokové vědě nyní víme, že naši předci byli naprostí pitomci a měli chovat velbloudy. Kde pak jsem jenom tyhle přemoudřelé keci vědců o nových a lepších postupech o vědeckém řízení společnosti jenom četl? Kdo pak si dneska vzpomene na rozorávání mezí, narovnávání vodních toků, kolektivizaci a další krásné vynálezy vědeckého myšlení? Která nová muchinová nám vytesá sochu těchto hrdinů? K lepšímu světu však potřebujeme levnou energii, ale kde ji získat? Kde? Vítr fouká zadarmo, tak ho prostě a jednoduše využijeme. To by vás nenapadlo, co? Technickou úroveň těchto nositelů progresivních objevů, kteří se podílejí na propagaci zelených technologií, ukazuje článek o větrné energii. V něm se to jen hemží slovy dekarbonizace, spravedlivý, prospěch, chytré sítě a další revoluční slova. Stěží uvěřit, že ten článek nenapsali choromyslní chovanci ústavu šílenství v rámci nějaké léčby. Dokážete si představit průmysl poháněný větrnou energií? Ne. Pak jste zpátečníci nevěřící v pokrok. Dokonce tam soudruzi vtipkují na téma, že větrná energie je ochrana před vysokými cenami. Jen si tak trochu nepoložili otázku, co pak je příčinou těch vysokých cen, že by stupidní zelené nápady? Ne, určitě ne. Jak jen mě tohle mohlo napadnout? Všechny potíže růstu překonáme tím, že doplníme regulační a institucionální rámec, který by umožnil zavádění větrné energie a plné využití výhod. No ano, tak snadné to je. Vydáme nařízení a ono se to nějak samozařídí. To vše proto, aby se vyvinul tlak na provozovatele přenosové soustavy pro zajištění úložiště energie. Unie se zavázala a vy, umounění inženýrští troubové, to splňte. Myslím, že další komentář ke způsobu myšlení zelených kmérů už ani není potřebný. Je to přece vědecký konsenzus. Změna klimatu je vědecký konsenzus. To byl marxismus taky. Takový souhlas se vyrábí snadno. Ti, kdo odporují, jsou prohlášení zažvanili nebo za prodance, není jim dovoleno publikovat nebo se vyjadřovat na veřejnosti. Viděli jste v přímém přenosu, jak se takový všeobecný souhlas s opatřeními vytvářel v době covidových her? Tam šlo také o naprosto jasné věci, že rouška chrání, očkování pomáhá, kdo je proti, tak zabíjí staroušky. V takovém prostředí skvěle funguje autocenzura kdy se vědečtí pracovníci, záměrně nepíšu vědci, bojí publikovat cokoliv, co je v rozporu s obecně přijímanou pravdou, protože postup, ceny, publikace a granty by byly rázem pryč. Celý souhlas je založen na předpokladu, že počasí nebo podnemí se přece mění, ne? Přece to nechcete popírat, ale už se nějak nedodá, že hlavní spor se vede o to, Zda je vůbec možné větru a dešti poručit, ale zejména, zda vůbec hospodářské možnosti dávají prostor pro takové poručení. Co já už za svůj život slyšel, konsensuálních teorií a všechny byly potvrzeny neomylnou vědou, kritickým myšlením, sociální spravedlností a podobnými blbostmi. Třeba vejce. Nejdřív to byl prakticky jet, pak zase je zdraví, pak zdroj zlého cholesterolu a tak dále. A nebo máslo bylo zlo na srdce a proto se prodávaly rostlinné tuky, o kterých se zase ukázalo, že to tak žavé s tou prospěšností pro zdraví nebude. Nebo mléko, červené maso a tak dále. A to jde v podstatě o nic, jen o výživu. Nabízí se otázka, co když je to podobně se středobodem zelené propagandy o všeobecném vyhynutí v plamenech nebo v vodě z roztopených ledovců? No to je přece čistá věda a ta se nikdy nemýlí. To je přece jasné. Sem tam se splete, ale to nic. Nejdřív to bylo globální ochlazování, pak globální oteplování a teď klimatická změna. Neomylná věda jde dokonce tak daleko, že je nutné přijmout klimatický zákon ustanoví se nový úřad, takzvaná klimatická rada, budou se dělat klimatické plány obcí a klimatické investice. Pochopitelně na prostý lid musí být přísnost a proto také bude tento zákon definovat přestupky. Zajímavý je návrh odpovědnosti fyzických a právnických osob za klimatickou újmu a poškození klimatu. Už to vidím v růžových barvách, jak se dostaví zločinec ke správnímu řízení, kde bude čelit obvinění ze spotřeby nadnormativního množství masa. Soudruzi je fajn, že čtete moje články, ale já to myslel jako satirický vtip. Jak to asi dopadne? Zahraju si na věžce. Budu hádat, jak to dopadne. Výsledek bude, že počasí si bude dělat, co chce. Evropa bude v průmyslu závislá na výrobcích dovezených ze zahraničí, bude panovat hlad, obecná bída a pronásledování nepřátel, kteří podle propagandistů tohle všechno způsobili. Prostě trockistický socialismus na politickém poli bude královat obecný konsenzus, že se klima zlepšuje díky opatřením, ale tato jsou sabotována nepřáteli, jinak by naše úspěchy byly mnohem a mnohem větší. Umělci v televize dříve skládající úderné písně na oslamu roušek nebo třeba pomoci soudu a svěráka se budou úzkostlivě dovolávat ve špinavých oděvech, abychom tolik neprali, protože to spotřebovává vzácnou vodu. Budou pět ódy na luxusní jídla z hmyzu a skvělou tuřínovou polévku. Taky budou se slzou v oku připomínat, jak se nyní máme nejlépe v dějinách. Určitě na to vytáhnou i statistiky, které to budou prokazovat. Datoví vědci budou královat, i když bude elektrická energie na příděl ale na jejich výpočty radostné budoucnosti bude vždy přidělena v míře vrchovaté. Hromadnou dopravu budou obstarávat velbloudí potahy, protože koně už nebudou a samohyby budou jen pro vyvolené. Moudře jsme se jich zbavili, neboť zhoršovali klima. Bude to ovzduší permanentní revoluce, neboť počasí jako nepřítel je věčné. V čele státu stojí strana zelených pirátů pod vedením nebinárního velkého to. Že jsou to jen ničím nepodložené řeči? Opravdu. Pamatujete si, jak tyhle skvělé revoluční metody zafungovaly na Sri Lance? Dopadlo to hladomorem, kolapsem pořádku a státu. Všem na očích, veřejně a bez utajení. Vláda na Sri Lance použila tyto progresivní technologie a výsledek byl jako u všeho podobného. Mysleli to dobře, dopadlo to jako vždycky. Každý má možnost vidět, že zelené zemědělství znamená hlad, zelené technologie na prostý úpadek průmyslu a to celé pád společnosti do chaosu. Útěk průmyslu před evropskými šílenými normami je už veřejně také znám. Přejmout klimatické šílenství znamená hladomor a popření výsledků průmyslové revoluce. Tohle lze snadno zjistit z veřejných pramenů. Položím jednu logickou otázku: Co pak to vůdcové EU nevidí? Pokud ne, tak jsou to hlupáci a nemají co pohledávat v rozhodujících funkcích. Osobně se obávám, že správná odpověď je spíš, ale vidí a velmi dobře. Ať si každý členář udělá svůj závěr, podkladů ve veřejných pramenech je více než dost. Stačí se podívat, jak EU zvládá boj s migrací, jak zvládá řízení společnosti, jak zvládá rozvoj průmyslové výroby, jak zvládá finanční hospodaření, jak zvládá energetickou bezpečnost, jak zvládá zahraniční politiku a tak dále. No, a z toho si uděláte krásnou představu, jak EU zvládne tuto výzvu. No a to je pro dnešek už úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.